pěkný. Tak dámy a pánové, za malou chvíli vyprší vyhrazených 30 minut pro autogramiádu. Jsi hrdý majitel tohohle skútru, já už ti tak moc blahopřeju. Koupíte si pernamentku, můžete chodit se svými dětmi, které jdou úplně zdarma na fotbal, a navíc všichni, stejně jako Filip, jste ve hře o tenhle ten krásný skútr. A Martin Rak za Segmo Olomouc předává tuhletu cenu, klíčky od nového skútru. Velké blahopřání pro vás, pro všechny.